Jsi masér nebo masérka v oblasti vědomé práce s tělem a intimitou? Nebo tě tahle práce zajímá? Poskytuješ celostní smyslné masáže nebo tantra masáže a toužíš mít ještě víc radosti ze své práce a současně přinést ještě víc užitku svým klientům? Pak právě pro tebe jsem připravila program, kde sdílím 20 let zkušeností v této oblasti, kdy jsem pracovala nejprve jako masérka a pomáhala jsem lidem lépe porozumět jejich vlastní sexualitě a zažila jsem stovky a stovky klientských sezení. A později jsem zakládala jedno z prvních profesionálních masážních studií v této oblasti v Praze a tím pádem v Čechách a na Slovensku. A mohla jsem pozorovat i témata, která přinášely masérky a maséři z našeho týmu. A v neposlední řadě od roku 2005 v této oblasti školím a provedla jsem výcvikem takzvané celostní smyslné masáže, kortač, dříve jsme ji říkali tantrická masáž, tisíce lidí. A pro ty, které tato masáž nadchla a pustili se do ní i v profesní rovině, nebo to zvažují, jsem vytvořila právě tento program. Abyste dostali do ruky praktický nástroj, jak komunikovat s klienty, jak se starat o svou vlastní psychohygienu, jak přinést co největší užitek lidem, se kterými pracujete, a jak najít co nejvíc radosti ve své vlastní práci. Dokonce i to, jak si přitáhnout svoje ideální zákazníky, tak aby vás ta práce opravdu bavila. V neposlední řadě i to, jak vytvářet hojnost na všech úrovních. Hojnost radosti, hojnost hmotnou a finanční, hojnost ve smyslu přínosu, který předáváte lidem. Tak se mnou pojďte podívat, co jsem pro vás připravila, a nahlédněte do programu, kde s vámi sdílím poznatky a zkušenosti za 20 let, kdy se této oblasti profesně věnuji.